Nemocnice na Homolce je jediná v Praze, která je schopna ošetřit pacienty otrávené oxidem uhelnatým, a to kdykoliv 24 hodin denně. Díky modernizaci hyperbarické komory mohou lékaři pracovat daleko efektivněji. Jsme si mohli koupit i speciální měřící přístroje, kterým vidíme bezprostředně při tom vlastním výkonu, jak úspěšně pokračuje naše léčba. Nejčastější případy akutní je otrava kysličníkem uhelnatým. Nejčastěji při nedokonalém spalování na jaře, na podzim, a kdy samozřejmě neúplně dobře odvětrané plynové spotřebiče způsobí, že to jde dovnitř, nikoli ven. Tato metoda léčby spočívá v inhalaci čistého, tedy 100% kyslíku pod zvýšeným atmosférickým tlakem. Kromě otrav oxidem uhelnatým taktéž pomáhá pacientům, kteří trpí ucpanými cévami dolních končetin a hrozí jim tak amputace. Slouží převážně u pacientů s neúplně dobře fungujícím prokrvením periferních částí těla. Nejčastěji na základě komplikací onemocnění cukrovky. Pacienti stráví v dekompresní komoře v průměru 1,5 hodiny. Svůj pobyt si mohou zpříjemnit sledování filmů. Modernizace hyperbarické komory by se neobešla bez finanční podpory pražského magistrátu. V tomto případě se jednalo o částku 850 tisíc korun. Jinak obecně magistrát přispívá vlastně dotačním balíčkem 40 milionů korun do pražských nemocnic. Sice není žádným zřizovatelem pražské nemocnice, ale v tomto volebním období se nám podařilo právě tento balíček prosadit. Lékaři anesteziologicko-resuscitačního oddělení ošetří v této potlakové komoře přes 20 lidí ročně. David Vilček, Televize Praha.